Fotbalová asociace přikročila před jarním startem domácích amatérských soutěží k restartování náborové kampaně rozhodčích s názvem Chci pískat. V ní chce opět oslovit ženy a muže, kteří již nemohou z jakéhokoliv důvodu třeba aktivně hrát, ale chtějí i tak zůstat u fotbalu právě v roli rozhodčího. Já jsem přišel podpořit tu kampaň a její prezentaci, zejména proto, že v České republice máme nedostatek rozhodčích, i proto vlastně k té kampani saháme. Není to jenom náš problém, je to problém i některých jiných evropských svazů a pochopitelně potřebujeme zastavit ten pokles, jak o tom mluvil Radek Příhoda, a nastartovat tu křivku zpátky nahoru a tím náborem získat vyšší počty rozhodčích. Restart náborové kampaně Chci pískat se nese v duchu dvou zásadních novinek. Fotbalová asociace zavedla pozice krajských koordinátorů rozhodčích a také pozice okresních gestorů, kteří budou mentory a pomocníky začínajících sudích napříč všemi okresy. Tak já jsem rád, že vůbec nějaká kampaň probíhá, že to je v zájmu svazu a v zájmu všech, aby se ty rozhodčí doplnili, protože cítím, že na spoustě míst v České republice je nedostatek těch rozhodčích, takže my se budeme snažit je podpořit jak odborně, jak jsme říkali, přes úsek rozhodčích a jsem velmi spokojený, že se to spouští a očekávám od toho, že se zastaví úbytek rozhodčích a při nejlepším se začne to procento navyšovat, ale to fakt ukáže až čas. Pro zjednodušení komunikace restartu náboru připravil úsek rozhodčích takzvané desatero, které potenciální zájemce o roli sudích provede jednoduše celým procesem. Základní vize tohoto procesu směřuje k tomu, aby byl přihlášený nováček do 2 pracovních dnů kontaktován ze strany okresní komise rozhodčích a do 14 dnů se pak pod vedením zkušenějších kolegů dostal poprvé na hřiště. My jsme trošičku změnili tu filozofii, my jsme si říkali, že pojďme to zkusit udělat jinak, když se ten rozhodčí přihlásí novej, udělat mu kratší školení, bavíme se o nějakých 14 dnech a co nejdříve ho dostat na to hřiště, aby měl ty emoce a bavíme se opravdu o těch přípravkách, o těch nejmenších, kde je to o tom, spíš o tom pocitu, o tom si to vyzkoušet a vůbec co to přináší, takže věříme tomu, že když je v nejkratším čase dostaneme na hřiště, že u toho větší procento zůstane a to uvidíme po té kampani. Jedná se v základu o to, aby se školení a semináře z nějaký učebny, tak se co nejrychleji prostě dostali ty lidi na hrací plochu, aby se to vystřídalo za ty zážitky, za ty emoce a všechno možné, co s tím souvisí. Jo, a o to tady máme vlastně tu novou strukturu plánovaných okresních gestorů, u kterých předpokládáme, aby bychom byli rádi, aby se těm nováčkům prostě věnovali, aby s ním byli na tom hřišti, aby mu pomohli, aby ho podpořili, aby mu řekli, v čem se má zlepšit a vlastně byli s ním při těch prvních kručkách. Registrační formulář k náboru naleznou nový potenciální rozhodčí stále na stejné webové stránce chcipiskat.cz. No, v principu ten proces je strašně jednoduchý, stačí jenom odeslat tady tu přihlášku, automaticky systém by to měl přeposlat danému okresnímu gestorovi, který má na starost na daném okresu vzdělávání rozhodčí a nábor a ten by vás měl v rychlosti kontaktovat během nějakých 2-3 dní a projít s váma základní formality s tím, že by vás měl uvést do toho, vybavit vás nějakým vybavením, startovacím balíčkem a co nejrychleji na hřiště. Za mě se to týká pochopitelně nejenom počtu, kvantity a jejich kvality, ale i morálního kreditu, protože všichni víme, že rozhodcovský stav byl určitým způsobem dotčen těmi událostmi poslední doby a pro nás je důležité pracovat i na kredibilitě rozhodčích. Vlastně to je proces, který běží od našich příchodů do funkcí, to znamená začal instalací Radka Příhody a reformou systému komise rozhodčích, tím, že jsme přesunuli ženské rozhodcovství pod komisi rozhodčích a dalšími kroky, včetně tady toho regionálního zásahu.